Dobrý den, jmenuji se Martin Štolc a jsem designér a zakladatel značky B-Noble. Několik let jsme pro vás chystali tento projekt a nyní nastal čas vám je ukázat. Rukama mi prošel nespočet kusů dřeva a ty nejraditnější a nejzajímavější kusy jsem léta odkládal, abych vám mohl ukázat krásu, kterou představuji. Stůl není jen odkládací plocha, ale kus umění, u kterého trávíme čas s našimi milovanými a nejbližšími. Ve B-Noble se zabývám technologiemi výroby z kovů a dřevin. S těmito materiály a jejich řemeslným zpracováním mám bohaté zkušenosti a ty nyní vkládám do našich výrobků. Kov nemusí být jen nutný konstrukční prvek zaručující stabilitu a pevnost, ale může také být prvkem, který má svůj osobitý charakter. Podívejte se na naše portfolio a přiveďte kus přírody do svého domova. B-Noble. Více než jen stoly.